takhle. Po včerejšku. Nešmakuje. Klapka nebere. Klapka nebere. Klapka, Jerome, klapka. Zas to musí vypítať, tato. Paťka. Dro, pojezdí se mnou častěji. Tím hromosvodem jsem byl vždycky já. Plzeň nemáš? Pilsen nemáš? Pivo. No, pivo. Málo. Málo máme. Jste chcete ovoce. Nemám. Just
Jo, takže možná nebo tak, že si koupili tak čistý. Vím, co vím, 100% už nejde. Že se to tady dá prý odsunout lepší, víš, Peťka to vymyslela. Feta ne. Tak sír. Já jsem to tu viděl víc na to čučelu. Feta je jako řecky, do řeckého salátu. Mm. To je jak Balkán, no, takový. To je jejich sirení, ale jako oni tady mají. Můžete si speciality, saláty, to nic. Můžete si speciality. Na polotoč. No, služka, Ondrovi. Ale já jsem řekla, že ona nesmí, že tě otáčí. No, a ty jsi řekla, že ona nesmí. Ale tam byl zákaz, že? A ona z toho a už bylo peklo. Tak vlastně se zabítila. Za volky, se vám to nese. Kuličky. Thank you, baby. Dali si kuličky, ježišmarja, asi pod něco přidám. Jo, tam. Já to schválně yes. Si přijdeš na to, co je na této fotce divnýho. Táta. Okay. Интересна вечер, кой ще е съблен?